Asi jen málo kdo v Mostě neví, že zdejší dámský házenkářský klub Baník Most letos už po sedmé za sebou obhájil titul mistryň České republiky. Důkazem toho, že město si svého klubu, který je nejlepší v republice, skutečně velmi váží, bylo i přijetí mistryň a realizačního týmu na magistrátu. Nechyběly květiny a upomínkové dárky, primátor města dostal velkou fotografii celého týmu, která vznikla těsně po vítězném finále s pražskými soupeřkami. Myslím, že to je jedna z výkladních skříní Mostu, pokud se jedná o sportovní stránku, nejen republikově, ale i v Evropě. Důkazem toho je, že naše holky reprezentují naši republiku a já doufám, že zastupitelé i nadále budou chtít podpořit tenhle projekt, protože nám dělá dobrý jméno a já jsem vděčný za to, že se jim daří. Jaký je pocit být mistryně republiky? Pocit je to hezký, že jo? To jako být mistryně republiky, to neumrzí nikdy a i když je to po několikátý, tak prostě pořád je to pro nás super pocit a užíváme si to. Tak ten pocit je vždy krásný a každý rok je nezabudnutelný, takže pocit je to krásný. To je čo? Manažer týmu zhodnotil další vítěznou sezónu jako vydařenou s tím, že ale je stále kam se posouvat, například na úrovni Evropy. V domácím mistrovství chápe vítězství skoro jako povinnost, ale budou se prý měnit metody. Dřív jako hodně hráček přicházelo už ve zralém věku nebo v házenkářsky zralém věku, teď drtivá většina hráček přichází přes naš starší dorost, takže si je tady vychováváme, některý od malička, někdy od těch 15 let ve spolupráci se sportovním gymnáziem, takže ono to vypadá, že jsme každý rok mistr, ale po každý tam vede trošičku jiná cesta. Tady ta cesta si myslím, že je důležitá pro nás do budoucna. A tak přejme mosteckým házenkářkám ještě celou řadu dalších vítězných zápasů.